době krize. Tvůrčí, jenž další náš směr určí. Někam do vydavatelských náručí, někam, kde nám místo na obloze zaručí. Jsme lovci myšlenek, nápadů, vzpomínek, slovních obratů a nálad návratů s mizivou nadějí, že se to změní. Tak proč tvůrčí talent s námi není? Jsme tvůrci myšlenek, které nevyplůvají navenek. Je to fakt svízel bez kapitálu, který zmizel. Pozbývám nadějí, že se to změní. Tak proč tvůrčí talent s námi není? Jsme lovci myšlenek, nápadů, vzpomínek, slovních obratů a nálad návratů s mizivou nadějí, že se to změní. Tak proč tvůrčí talent s námi není? Dál ve skládání a nezastaví mě ani zdání, že se děj neposouvá. Ta myšlenka se stále vsouvá. Pokračuji dál ve skládání, i když mi to vážně strach nahání. Co tahle tvorba stvární a kolik času promarní. Krájíme čas hledáním krás v libě znějících slovech a jejich obratech, co smysl dávají, až při velmi bujné fantazírování. Naděje mě stále nad vodou drží, proto se nepřestávám snažit. Vstupuji do předem prohraného boje, nejspíš nikdo nevyhraje. Naděje mě stále nad vodou drží, proto se nepřestávám snažit. Vstupuji do předem prohraného boje, nejspíš nikdo. Mezi myšlenky se podsouvá i klišé stokrát obehraná. A rády násilně